Pane Svědíku, Slovácko na jaře po třetí padlo, dnes 1-3 s favoritem, ale mám pocit, že po zápase s favorizovanou Spartou se nemáte za co stydět. Tak to asi ne, já si myslím, že rozhodla vlastně taková daleko větší kvalita ve finální fázi té Sparty, kde vlastně neměla ani víc šancí, ale prostě každou příležitost, co měla, tak v podstatě kromě týhletý poslední, kde to překopli, tak prostě dali gól a trestali nás vlastně. Myslím, že to byly i laciný góly z pozice vlastně standardní situace a z pozice vlastně nepozornosti při té druhé brance, kde jsme nezareagovali vlastně na rychlou rozehrávku, takže tam si myslím, že se tomu dalo zabránit, takže určitě si budeme mít co říct vlastně v té defenzivě, kde jsme jim dovolili tohleto málo sice, ale ta Sparta to právě potrestala, jinak to mužstvo pracovalo velmi dobře, i to, co jsme si řekli, jsme plnili, ale když máte takovýhle dva breaky, vlastně jdete sami na bránu, tak tam se právě projevuje ta kvalita toho soupeře, že on ty šance promění, my ne, a vlastně jsme honili celý zápas výsledek a to samozřejmě potom s tou Spartou je to těžký, protože se otevírají další prostory naši hráči si myslím, že chtěli hrát i za tou stavu 2-1, 3-1, tak jsme chtěli s tím zápasem něco udělat. Bohužel zase se projevilo, že v té předfinální a finální fázi vlastně jsme nebyli už tak přesní. Vy jste se hodně zlobil na rozhodčí, a to po druhé inkasované brance. O co přesně šlo, co vám vadilo, jestli se nepletu, šlo o rozehrání Sparty z neúplně ideální pozice? No, asi tak něco, ale já samozřejmě tohleto vůbec nechci komentovat výkony rozhodčích, protože to je jakoby pro mě to je uzavřená záležitost. Já se spíš zabývám vlastně, kde jsme my udělali chybu a myslím si, že ta naše reakce měla být prostě lepší, rychlejší, měli jsme být pozornější vlastně, takže tam hledám ten problém, tam hledám tu chybu a jak říkám, Sparta je teď v takovým laufu a je to tak zkušený mužstvo vlastně, že si tohleto vlastně pohlídala, že v těch vlastně klíčových okamžicích byla v tomhle tom lepší. Slovácko hraje o Evropu, určitě to není ztracené, ba neopak je to nadějné, ale nemáte body v jarní části sezony, jak velký problém to je, jak těžké je teď tedy s hráči pracovat po tom výsledkově nepovedeném vstupu do jarní části sezony. Tak zase hrajeme o Evropu, my jsme řekli, že chceme hrát co nejvýš a vlastně po pozimu samozřejmě jste nějakým umístění, jste čtvrtý, tak to vypadá dobře, ale je taky potřeba koukat, jak jsme byli aktivní na přestupovém trhu, jaký jsou vlastně situace říkal jsem, že je velmi důležitý, jak odstartujeme jarní soutěž a tu jsme právě dobře neodstartovali, takže samozřejmě 3 prohrané zápasy jsou velice špatný pro nás, je to špatný start, hlavně ty dva první dva zápasy vlastně, které byly specificky vyloučení, vlastně nejdřív jsme hráli my přesilovku, potom zase soupeř, který to otočil, takže myslím si, že teď si máme vlastně k tomu, co říkáte, ale hlavně zachovat chladnou hlavu, protože těch bodů jakoby je hodně a vlastně ten vývoj v té tabulce je takovej, že teď se musíme hodně soustředit na ty naše výkony a dobře to nastartovat, aby jsme prostě přerušili tuhletu sérii, která prostě může přijít, jako tohleto je to fotbal, stane se to prostě, špatně jsme to odstartovali, teď se z toho sami musíme dostat. Děkuju vám.